A já jsem Aki a víkendka se další Robloxu. Dneska jsem tady sama, mám tady Find the Mark. Teďka jsem tady nějaký si našla pár, takže nevím, třeba řeknu 6, 7 jsem jich teďka našla. Není jich moc, teďka přidali dost jako velký update, co jsem tak viděla jsem tady stromy a jako hodně stromů. A proč tady ta díra? Vidíte, tady jsem nebyla. A očividně hodně se vám líbila tahle minihra. Četla jsem komentáře a zjistila jsem, že jsem předtím psala špatně. Napsala jsem blbě to slovo. Byla to moje chyba, vím o tom, ještě jsem to teda neskoušela, nedělala jsem to, třeba možná to pak udělám, ale zatím jsem se k tomu nějak nevrhla s otevřenou náručí. Zatím sbíráme to, co vidíme. Stále nacípaná trochu jsem, není to teda žádná slava, už je to teda lepší, už mluvím normálně, už tolik nesmrkám, jsem tam jenom když přijdu třeba do tepla, ze zemi, jako chápeme se jako zvenku do tepla, tak to. Co se týče nouze o můj červený nos, nebo vlastně zkrát jsem tam věděla, že tam nemám zkrátka. Nebo moje kapesníky jsou snad všude, bych řekla, jo. Nejvíc to odnáší počítač, nebo počítače stůl a zároveň noční stolek. Teďka tam je teda uklizeno, jo, ale byla tam plná hrozná hromada. Takže to je takové nesympatické. Jinak asi bych řekla, že jsem už skoro z toho venku, takže asi tak, to je také pozitivní, bych řekla. A co jsem tak četla, tak hodně z vás je nemocnej, což jako je blbý, ale tak je zima, co byste chtěli, že jo. Tady se mi ukazují jako moje ty fixy. Takže je fajn, že jenom musím hledat, že jo, sama, komu by se chtělo je hledat a aspoň mi ukážou nějaký fígla. Sakra, ještě nahoru, tady bych je klidně jako hledala i třeba jako okolo stěn nebo tak, jo. Pár jste mi tam psali, že jsou některý fakt jako peprně jako schovaný a tak a že vám to třeba, někomu to trvalo díl, někomu málo. Nějaký marshmallow, nějaký získat, proč musím zase nahoru? Já nahoru, ale nechci. Teďka sem a tady je, jo. Ježiš, to je hustý, radši neskáču na to červený přesně, jinak bych cípla, že jo. Ale dobrý, mám to. Sice jsem opět zase na začátku, ale půjdem opět tímhletím směrem. Ani nevím, kolik jich máme. 56 ze 175. Bylo jich předtím taky 175, nejsem si úplně jako jistá, jestli jich bylo tolik. Možná jo, možná ne, to mi asi jako šuma. Proč je tady úplně jako ve vřiti? Ta fialová, všimli jste si toho? Musím je teda nějak jako získat, my se budeme asi chtít dostat někam sem, takže tamhle půjdeme, tudy někam nějak tam vyskákat, jestli to zvládnem. Moje skilly zrovna nejsou echt úžasné, jo, ale v rámci možností by to doprčit, by to šlo. To mám jako skočit kam? To mám jako obskočit, nebo možná? Že tak na tu kašlem, to je moc jako easy, to je prostě jednoduchý, to prostě nemá smysl ani jako zkoušet. Očividně možná já bych se víc koukala třeba okolo těch stromů, jo, protože myslím si, že třeba na těch stromech toho bude celkem dost. Tady očividně nevím, jak se tam dostat, ale hele, tudy se tam můžem dostat, hustý. Ale já chci směrem dolů. Jak se mám dostat pro tuhletu? Aha, normálně, ok. Jo, aha, tady deska. Jo, to je dobrý, ježiš, to je fajn, takhle, když se na vás nikdo napojí, já radívám. Jo, tak tohle bych asi sama nechtěla hledat, navíc teďka ještě jako cestu zpět, jo. Jako zase tak těžká není, ale i tak bych to asi hledat sama nechtěla. Dobrý, jsme tam, sakra, ne ještě, sakra, jo, jsem tam, dobrý. Tak jo, co dál? Kdy máme další fix? Ne, tohle je moc těžký, tam nejdem, jdem tamhle, jo, tamhle si myslím, že jich bude hodně, tam jich i doprčit, já na to vždycky zapomenu, že tam je ta díra. Tady na tom začátku jsem asi ještě nesebrala, nevím zda, tady jsem někde ještě nějakou nesebrala, jich tam celkem dost, takže si myslím, že jim jich jako dost chází. Fakt hodně. No, to bude tím asi, že sbírám jenom ty, co vidím. Proč mi to ukazuje, že mám skákat sem? To je hustý, tohle takhle někdo dokáže najít omylem? Proč by tam sakra někdo skákal, že jo? Ale jako klobouk dolů. Třeba by mohla být i čokoládová. To už mám, holky, to už mám. Tady trošku se bojím, abych jako vůbec hele, proč je tady button? Třeba jsem zmačkal v nějakém baráčku nějaký button. Absolutně nevím, jakože k čemu to bylo. Prostě jsem to zmáčkal, ale nevím, kde prostě se mi je to otevřelo. Třeba dívím se, že třeba v této fontánce není nějaká jako čokoládová ta, že jo. Fixe, hele, tady něco máme. Jsem něco získala. To určitě, hele, všimli jste si tohohle toho teďka? Já jo. Určitě to pro mě bude mít nějakou váhu, že jo? Ale já bych se chtěla někam dostat. Hele. Oh. Mint Mark. To byla fakt náhoda. Tak tady musím líst jako i jako všude doleva, doprava, jako chápeme se, že jsme tam jako vlezli, možná. Možná. Jdem si protáhnout tu černou, kterou ještě jsme teda nezískali. Celkem dost jsme jich nezískali, že třeba tady to obíčko, ale to fakt jako se tady tím trápit nebudu, protože je to fakt těžký. Jo, tady máme další kód. Skvělý. Tak na ten kód já kašlu a jdu si protáhne tu vyprávěk bedrkované obsidiánová fixa, jo. Takže tady si vezmu. Tady opět něco máme. Co pak to je? Žlutá. Žlutou asi už nějakou máme. Gold, tak ne, pardon. Tohle je zlatá, tu ještě nemáme teda. Zkusíme tady ještě někam třeba vlíst po straně, třeba se nám tady něco ukáže. Tady jsem asi taky možná nebyla. Jo, tady jsme něco procházeli, ale ne úplně, to si pamatuju na začátku, že jsme tady nějak procházeli. Někdy bych našla dokonce ještě ten papírek, co jsem psala. Ale určitě to nebude všechno. Nemáme. Tohle bude opět taky pro další dobezívající video. Po práci jsem fakt unavená, je večer a chápeme se. Za hodinku je moje taková ta hodinka, kdy už jdu hezky do postýlky, pro info je 7 večer. Už jakože jsem zrela jako do postýlky, si hajnout, pustit si třeba seriál, to usnout. To je můj cíl a můj plán na večer, každodenní večer, jo, poslední pár týdnů. Nemáme třeba ještě nějakou tady? Tady jsme už byli, ne? Proč tam polezu znova? Hustý. OK, je. Dobrý, ale máme další fixu. To já se divím, že si to pamatuje, protože to celkem i na kolikých máme teďka. Mionko, neštěkej, 63, to je celkem dost. Nemáme sice polovinu, ale zdánlivě máme toho mnohem více než předtím. Ježišmarja, tady chcípnu, jste se zbláznili, ne? Možná by bylo dobrý, kdybych se zaplašil tlak, ale a ne, že by to bylo nějak extra náročný, to určitě ne. Co si budeme, pro mě to je celkem náročný i s tím shift lockem. Takže to zkusíme ještě bez něj, ale myslím si, jako, že se tam nedostanu. Což je možná blbý, ale s tím jako nic neudělám. Ty vogo. Fuj, mám to. No to je humus. Humus. Megamar. Má člověk nikdy neměl takovou radost z fixů jako já teď. Dobrý, co mi, jaká fixa mi ještě chybí? Jo, tady vím, že mě zajímalo, kde jsou fixy. Ale já jsem je neviděla. Jak jakože se teleportlí, prosím. Já na to mám kliknout. Dobrý, to mě nenapadlo. A dobrý, je fajn, že mě to napadlo. Dobrý, mám to dál. Ještě něco budu klikat. Nějaký button. Protože tam byl předtím taky nějaký týpek. To jsem si minule nevšimla, že tam něco bylo. Nebo spíše respektive někdo. Tam teď. Je dobrý takhle následovat. Vlastně v podstatě tady máme teďka video Nasleduj fanouška, jo. To je dobrý. Prosím opět nějakou jednoduchou, kterou jako zvládnu, jo. Kterou prosím zvládnu. Což je tak rychlá, jo. Já tady můžu dát běhání. No, nevadím. Opět asi očividně mě táhne na to obíčko. Ne, netáhne, OK. Tak kam mě táhneš teďka? Opět nahoru, dobře. Já tě fakt jako budu následovat kam chceš, jo. Hlavně, že dostanu další fix. My tady jsme už byli. Jo, to bych se ještě musela trefit do té díry, že jo. Počkej. Trefím se teďka? Jo. Karamel. Slaný karamel. Kam teď? Jsem opět tady. Kam teď? Není třeba tady nějaká fixa. OK, tak ne. Tak kam teď? Hele, tady je button. Běžím, skáču, opět zase nahoru, sakra. Na ořech je asi hodně. Likorice, to bude asi lékořice u nás, asi bych řekla. Dobrý, tak těch jsem si taky jako nevšiml, ale postupuje to nahoru 68. Kam? Zase tím stejným směrem? Ne, teďka to nejedeme opět tím stejným směrem, ano. Tam jako, jo, tady ještě něco je. Chocolate. Máme chocolate, takže máme 69 fixů a kam teď? Otoč se. Do prčic, já zapomněla, že jsem s tebou hovorila, jsem si říkala, že to je nějaký povědomý ksicht. Já tě tady celou dobu poslouchám. Ne. Jako to si mám zapamatovat tyhle ty barvy, jo? Prosím, ne, to po mně nechtějte, to si pamatovat nebudu. Teleport. A tohle jako co? Ježišmarja, vážně je tady dílí? Vážně? Já bych se dotýkala těchto těch všech, ale bohužel očividně to nejde. Počkat, ne, já nechtěla druhý patro. První patro, prosím. Dobrý, ale tady musíš, ježiši, vážně tady je. Počkat, ještě se tam musíš jako na to, mám to. Oh, hustý. Růžová, ježiš, to ani není vidět, že tam něco je. Ok, dostali jsme se dál a jdeme teda do druhého patra. Už? Dobře, tak očividně ne. Kam teď? Jako do druhého patra nejdeme, já chtěla jít ještě do druhého patra. Než tam třeba ještě nějaká fixa. Dobře, tak asi není. Očividně není. Já se fakt divím, že si to pamatuje, kde co je. A tady jsou další dveře. Co teď? Hele, tady je fixa. Tohle nemám. Tu nemám. Vážně tady obíčko? Proč je tady nějaký... Dobře, tak dobře, obíčko. Jdeme dál. Na tohle můžem kliknout? Ne. Doprč, tam jsem se měla asi partnout, ale nejdřív musím přeskákat teprve tohleto. Tak to bude trošku na delší lokty, ale dobrý. Vím, kde to je, vím asi co a jak a teďka tam běžím. Už běžím. Teďka to zvládnu. Tady to projdeme, tuhle fixu už máme, není tady snad žádná, hele, tady jsou ale další dveře. Dobře, jdem dál. Ale já chci ještě tamhle tu fixu. Takže já se pak do... blbý laser. Dobrý, tak další pokus. Už jsem skoro u ní. Ami. Lava jump. To by byla dobrá fixa v realitě. No, pak to dopadá takhle. Zkusím ještě vlít do další dveří, takže opět se tam stejně musím nějak dopracovat, doběhnout. A dobrý, už vím kde, vím, že se tady dá běhat, takže to je pohoda. Nebojte, už si máte se tady. Ježíš, tohle jsou taky pěkně blbý fixy. Teďka jsem mohla zkusit buď vlít do těchto dveří. A co je tady? Aha, tam je ptení, ok. Tak, co je tady? Nebudou tady ještě nějaký jiný fixy? Tady je taky podezřelý, hele, tady je pidi fixa. Jo. Ale zase button. Nevím, třeba to nic nedělá, třeba jo, když tak, pokud se na to koukáte, tak prosím, dejte vědět. Klíč. Dobře, klíč. A to je tohle. Vážně. Vážně, tam jsem chtěla jít. Už? Už co? Už, jo, ha, to nebyla na mě. To teď, když mám ten klíč, tak můžu jít do těch dveří? Jo, good. Člověk. Vážně tady, ok, super, skvělý. Máme tady krabicovou boxmarker, jo. Klikni mu na nohu. Tak tam nestůj, budeme klikat na nohu. Beč jsem dostala, můžu klikat na všechny nohy, já mám totiž ráda jako nohy. Ne, nemám, ale... Chápeme se. Jo, mám to, jdem dál. Jo. Dobře, tak jdem sát. Jo. Ok, tak skákání je příště potvrzení pro... Děku, máme další pixič. To jsme teďka jako kdy kurňa, na Marzu? Rak. Hustý, tak tady si projdeme, vidím? Nevidím tam něco, ale to vypadá hustě. Aspoň jsme se dostali teda dál, nebo respektive někam jinam. Ale tady máme marsovou červenou. Můžeme tady vyskákat úplně nahoře, proč tady jinak ta věž je? Dobře, tak se tam, jo, mohli jsme se tam dostat. Je tam něco očividně, jo, protože tam skáču, že jo. Tak jdu pomalu, Protože, dobře, dobře, to bude trošku horší, to mi bude trvat asi trošku díl. Vsadím se, že mě Vašek furt poslouchá. To si píš, že ano. Já se odpojím. Ne, dobře, na tuhle tu kašlu, já nebudu se tady strápit. No, kašlem na ní, jdeme dál, tady jdeme do opevnění nějakého Marsu. Nebo nějaký ty, nějaký základny, nebo aspoň respektive to vypadá jako základna. To je taková roztomilá základna. Já chci tam máš, tam chci, to pro tuhle chci. Dobře, tak ne, tak jdeme tudy nějakým otvorem. A my tady jako budeme co, jako mačkat klíč? Ne, nemusíme, dobrý. Mačkat klíč? Dobře. O, tam vypadá hustě. Další batch máme, ok. Tím pádem asi tady bude asi jediná v této naší stanici. Očividně. Jo, vypadá to, že jo. Tak co teď? Radši to projdem celý. Nechci něco promarnit, protože tamhle něco je napsaného. Y se rovná 2. To tady máme jako rovnici. Y se rovná 2, nebo... Hele, klíč! Ten se nám určitě bude hodit. To se jako rozsvítilo, proč? Dobrý, jdem tam. Nevím, jdem prostě tam. Ale tady můžeme dopršit tady, já jsem chtěla klikat. By se mi líbilo, kdybych tady mohla klikat. Propustě. Já nechci umřít, musíš to mít vypnutý. Ale ono to vypnutý není. Momentálně tady mám tmu, já nevím. Je tady tma, jo, z ničeho nic se mi jako Roblox jako udělalo a zaslo se to. A nevím co teď. Mám tu tmu. Nevidím nic. Nic nevidím. Ani ten blbej Nick nevidím, jo. Tak to je v říti. Prosím, jsem teďka slepá. No, nevím, no, řekl bych, že tady jsme asi skončili. A dobrý, takový filmenčí trošku nakonec, nevadí, končím. Aby věděli co a jak dál, takový menší fail nakonec, jo, to tady ve tmě a myslím si, že bych se asi stejně jako odsad nedostala. Stejně bych musela dát reset a nebo vypnout celou hru, chápeme se. Takže asi tak, myslím si, že jsme dost smích našli, máme 79, skoro pomalu 20 smích možná našli, jakože fakt hodně. A na závěr se podívám, ten je roztomilý. Na závěr se podíváme, jestli máme nějakou fakt extreme, ne. Máme dvě insane, což je celkem dobrý, jednu víc hard, Myslím si, že jsme se polepšili od minule s těma jako těžšíma. Takže asi tak, já si myslím, že jsme splnili dost náš jakože žebříček a třeba příště mi holky ukážou tady nějaký nový, byla bych moc ráda, pokud to budu hrát. Na potřetí uvidíme, když tak mi napište se rady, my si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.